jsem se chvilku připravil, jsme v basketbalovém pořadu teďka, když tě vidím. A jak se mám připadat já? jak bys to jmenoval, kdyby to byl basketbalový pořad? Bomby do koše. Bomby do koše. Ne, to ještě něco potřebuješ vymyslet. Jakime, díky, že jsi tady. Vítej v Bombách na ledu. Děkuju. Ty jsi zažil výbornou nováčkovskou sezonu v Extralize. V základní části 37 bodů v playoff, bod na zápas. Byla Extraliga jednodušší, než jsi před svým příchodem čekal? Tak každá liga má něco do sebe, že jo? Extraliga je hodně defenzivní, takže to bránění tady samozřejmě fáhlo, tam to každý hraje na góly, aby každý měl co nejvíc bodů, takže byla určitě jiná. Neřekl bych, že lepší, než jsem čekal, ale rozhodně byla jiná. To by se dařilo v podstatě od prvního zápasu. Přiznej, v jakém bodě sezóny jsi třeba začal přemýšlet, jo, možná by ta pozvánka do nároďáku mohla přijít? Tak to byl takový cíl, když jsem se vracel. Samozřejmě každý kluk, že ho se chce do toho nároďáku dostat. Od prvního dne, co jsem byl zpátky, tak jsem si říkal, když budu hrát dobře, že by to mohlo přijít. A vlastně čekal jsem a teď zaplat pánbu teda vlastně v pondělí se připojil k týmu. Tak samozřejmě gratulujeme, to je skvělý. Děkuju. A vrátíme se k tomu čtvrtfinále. Proti Třinci byste 0-3 prohrávali. Dokázali jste se do toho vrátit. 3-3 na zápasy. Sedmý rozhodující zápas v Třinci jste nezvládli. Tak co podle tebe chybilo k tomu, abyste dneska to semifinále hráli vy? Já si myslím, že nám trošku došla síla. Asi ono samozřejmě i psychicky, ty to znáš, že těžký prostě ze stavu 3-0 vůbec jít do toho zápasu s tím. Každý zápas víte, že musíte jít na krev, že prostě už není cesty zpět. A pro nás bylo strašně důležité, jsme to tam vůbec dostali, už jenom kvůli divákům, my jsme v Jižních Čechách, v Budějovicích měli takový malý Nagano, všichni byli nadšený a jsem za to strašně rád, bohužel jsme to nedotáhli, ale myslím si, že nám prostě chyběla už na konci síla. Mm-hmm. Jakoby, abych se chtěl postavit tady vedle Jáchyma, protože ty mi to děláš na schvál, ale porovnání, jo. Ty jsi možná zatím asi největší host, ne, který jsi tady byl. Boris Valábik asi byl trošku vyšší, no, ale to není rozdíl. Valábik, Boris nebyl vyšší než. Ještě si tady stupni vedle nás ty. A tak to je běžný, že? Luci, až spolu půjdeme po mistrovství do kozičky, tak si vás vezmu jako bodyguardy. Jaký výškový rozdíl? Ty máš kolik? 202? 201, no. 201? 74. To je jak pravítko na základce mezi váma. Jak pravítko musím stát a stejně ztrácím 20 cm.